Česka Martin, kytara! Petr Vysí, Tomáš Masa. Tak máme dát ještě vložku repete, nebo nášu. Máme se, děvče vložku. Dáme vložku. Cílky. Haló, haló, slyšíme se. Míro? Haló, kapelo, slyšíme se? Ano. My se omlouváme, ale byla by fakt vysoká pokuta a omlouváme se, ale nemůžeme. Ne. Desátá je... Desátá hodina je policejní, je to svině. Jo, jasný. Takže zahodte svá trička pod prsenky. Pojďme to lidi pochopit, protože tahle akce...